Rusko vytlačilo ukrajinskou armádu z Bachmutu. Ruské síly kontrolují 75% Bachmutu. Moskvou podporovaný představitel navštívil těžce zničené město. Bitva o Bachmut se vyostřila a ruské jednotky postupují dál. Armáda Vladimíra Putina dále postoupila uvnitř Bachmutu a nyní kontroluje v okolí válkou zničeného města, informuje novinář Bildu Julian Robke. Vizuální potvrzení, že ruské invazní jednotky dále postoupily uvnitř Bachmutu a nyní kontrolují přibližně 75% města. Moje mapa je založena výhradně na geolokaci a nezahrnuje toto ranní Wagnerovo tvrzení, že dobili stadion Metalurg. Novináři z Bildu zveřejnili fotografie silně zničeného města a uvedli, že ukrajinským silám se nepodařilo udržet železniční trať na severozápadě. Bohužel nyní existují i vizuální důkazy, že Ukrajina nebyla schopna opevnit železniční tratě na severozápadě a ruské síly obsadily krásné obytné oblasti centrální železniční stati při na východě. Železniční stanice na východě. Moskvou podporovaný úředník Denis Pušilin navštívil také frontové město Bachmut. Byl spatřen, jak se prochází po poničeném centru města a prohlásil, že město je osvobozováno skupinou Wagner, která vede bitvu o Bachmut. Pušilin je Ruskem dosazený šéf východoukrajinské Doněcké oblasti. Ukrajina tvrdí, že Rusko přešlo na taktiku spálené země ze Sýrie. Tu taktiku, že mají ze Sýrie. A používají to v Bachmutu a ničí budovy a pozice leteckými údery. Velitel ukrajinských pozemních sil prohlásil, že Moskva vysílá speciální síly a letecké útočné jednotky, aby posílili své síly na útok ve městě Bachmutu.